Mám to zavřít nebo? Jo, a musíš přilepit kámo tu na 69, odlep tam. Odlep to tam na 69. Tam je 69. Ty je krásný, tady vidíš. On to většinou dělá, jeho se zeptej, jak to funguje. Normálně odlep, vole, jak tam je za smyčky devítka, vole. To je tak těžký, ne? To zvládne. Vidíš? Teď jsem na Dominika. Vidíš, není to prdel. Vidíš, druhá strana, no vidíš, vidíš ta druhá strana, já druhou stranu. Není to prdel, vole, není to prdel. Počkej, jo? A proč to nejde? Jde to. Nikdo neřekl, že to nejde. Dej tam dolů ten ten aspoň. Jo, pořádnou devítku, vole. Ty kurva, je tohle Comic Sans devítka, vole. To je popracená šestka, vole, nebo co? Vidějte, jak tu šestku jenom brát. Co tam děláš, vole? Dolů tady dej ten ten. Jo, tady to. No. Ježišmarja, ty vole, jak bys to dělal poprvý do píče, vole. Fakt to. Já vám říkám, že tady bejt nechci, vole. To nevadí. Takže dneska tady dobrý je s začátek, dobrovolně tady s náma dneska je Vašek. Václav. Normálně to hodně dobrovolně. Mi říkal, že jako nechce. Teda říkal mi, že chce. Já jsem říkal, že ho nechcem, ale po 69. podcastu, když se mě ptá 69. týdnu, tak jsem ho sem přizval. A teď bude nice. Dělat to. Okay. A mám dvě věci, vidíš, vlastně musíme teda dvě věci jenom první, aby jsme zase jeli podle toho, jak normálně. Máme tady pivečka. Naposled před 15 díly. Nice. A neměli jsme ho už tady. Já si myslím, že jsme ho možná měli. Ale to nevadí. Každopádně místo toho třeba, abys mi řekl, jak chutná, tak si myslím, že by bylo lepší, by si nám řekl Rock for People. Proč, s kým, kolik, jak, kdy, vole, jaký to bylo a dobře. Jak ty kurva ses tam mohl, jak ty vole ses tam mohl být? Rock for People, kámo, já jsem se rozhodl, že prostě půjdu ze své komfortní zóny a koupil jsem si lístky na celý festival Rock for People. A sám jenom pro sebe. A prostě tě to nekomfortní bylo jít na festival nebo koupit si lístky? Jít na festival. Ale původně jsem myslel, že tam budu sám, ale naštěstí. Jsem tam měl přátelé. Měl jsem přátel. Našel jsi nebo udělal? No nakonec tam jsem se dozvěděl, že tam jedou taky lidi, co prostě znám. Počkej, a ty jsi tam jako koupil ten lístek, když jsi šel sám? No že jsem, jako že jsem původně, jsem si řekl, budu tam prostě sám. Protože jsem nevěděl, že tam budou ty lidi. Ty píš, chápeš. No. Takže tak. Na festiáky sám, to už je a bylo to od 8. do 11. s tím, že já jsem tam byl až do 12. 12. jsem odjížděl. Jirka by pomáhal vůbec nějakou. Ty kabely jdou do tamto. No a na co jsi tam byl? Na jaký koncert jsi tam byl hlavní? Co bylo pro tebe hlavní? Hele, Ben Kristova, Vojta Dyk. Vojta Dyk tam nebyl. A Tomáš Klus myslím. Že Tomáš Klus tam taky nebyl. Ale tam neckář ne, vole. Tak jo, to... Pořádný ten. To ještě tam byl. Venca, vole. Venca, vole. Václave, ty jsi špré. Přesně tak. Ale jako headlineři tam byl první den Slipknot, druhý den Machine Gun Kelly. A třetí den tam bylo 1975. Co to povídáš? Nějaký starý dětci, ty vole. Pokračuj. A poslední den News. Machine Gun Kelly, ty vole, to byla nejhorší show, co tam byla. A prostě odešel si o 20 minut dřív, ty vole. Prostě úplně... Ty nebo on? On neodešel, on odskákal, jak byl rád, že vyšel s tý show pryč. Ne, prostě on odešel. Já jsem to teda pojel takhle. Já jsem čekal, až mi zahraje jednu písničku, co já se mi líbí, což byla hned ta druhá. Takže a odešel jsem. On tě zklamal. On tě zklamal. Že ti nezahrál to, co jsi chtěl. Ne, zahrál to. Druhá písnička to byla. Jaká písnička to byla? Já si nepamatuju názvy, kámo. Já jsem tak ale je to tvoje oblíbená písnička. No to jo, já to mám někde na Spotify. Killshot? To je v pořádku. Ne, to tam nebyl, vole. Ale já jsem teda potom odešel do stanu. A potom jsem akorát slyšel od kámošů, že právě odešel o 20 minut dřív a že tam všichni stáli, že si mysleli, jako, že ani jsem netleskali, rád. Že jako přídavek nějaký. On prostě normálně odešel, ty vole, takže tak. Kdyby tam přišlo Megan Fox, tak kámo, to stačí. No to jo. Vždyť už spolu nebyli. Ale... Už ne? Aha. Porcou. V mém srdci pořád. Jo, jsou taká Beyoncé a Jay-Z, nejsou? Jsou. Nejsou? Když jsem říkal, že nejsou a potom teďka zase nedávno byli spolu jako někde. Jako v Davim jsou. A to je taky natoční dlouho už. Aha. Viděli jste už konečně. To je tvůj point, že to já už je vím, taky nadložený dlouho, tak... Já taky si myslel, že to, že nejsou spolu. Taky jsem si myslel, jestli to, jestli je vaše mý víc, mám díky, než mi. Už taky ne, už jako o ničem nevím, ale ty vole, měli by být spolu. Okay. Byť to bylo jenom... Jako já si myslím, že jsou taky spolu, ale těžko říct, jako mě moc nezajímá. Ne? Já vím, že bude se mnou, to je to hlavní. Aha, jako Machine Gun Kelly nebo? Oba. Ne, ale jako kdyby měla být to, tak bych možná, jakože ty vole. Jakože nic bych, jakože možná bych takhle udělal mu.
abych mohl být i s ní. Můžeš být ale s Megany, když vykouříš. Ne, to ne, to bych nešel, to bych na to nešel. No to ne. Jelikož mi lajkl fotku, tak bych, tak mu podle mě dlužím kuřbu. Jako za nějaký prachy už by byl jiný to. A kdo říká, že by to neudělal, tak si myslím, že to píče hraje, když se mi, taky mám ten pachuť toho, že bych to nechtěl udělat, ale ty byl mi jenom milion. Pamatuj si tu pachuť, jo, říkaj. Vím, jaký to je právě, víš, takže nechci ocházet si už tím. Ale to bylo jako kdyby nám dodatel miliard. Teď tě nemůže nic překvapit už, ne? Hele, ty vole, by se zdivil. Já jsem jich viděl tolik a furt jsem překvapený. My jsou nevyspytatelní. Takhle. Ale dobrý, no, takže jsi to užil. No jistě. Kolik jsi vypil piv? První den, já jsem si ještě říkal, že prostě nebudu moc pít odpoledne, co? Abych z těch písniček něco měl. Ale já jsem to přehnal samozřejmě začátek, takže já jsem byl požralý už asi ve tři. Ale to možná, a první den jako, jsem měl... byl jsi takový jako staře unavený, že jsi šel spát nebo to? Cože? Nebo prostě si to překonal a... Ne, překonal jsem to, já jsem si dal, jedno pivo jsem vynechal, dal jsem si vodu a pohra. To je dobrý, to je dobrý. Vole, nedělej tady to, kámo, funguje to, vole. Je to nejlepší podcast na středním Vyšehradě, vole. Tak to je dobře, vole. Hele, kurva, já to pomůžu na to, vole. Ty vědí za moc. Ne, dobře. Rock for people. Není for Johnny. Nebo já nevím. Ale že příště, vole. Proč se na to nedělá ta v televizi? Tak mohli bychom jít jako spolu, víš, že bych klidně jel jako ve třech, čtyřikrát. A víš, koho jsem tam potkal? Koho? Jardu s tou. Dneska jsme jeli okolo toho pre a říkám si, ty vole, oni to nikdo z nich nepochopí, ale Jarda, pražská energetická. No, pražská energetická, ty vole. Víš, o kom se bavíme? Jak vystříkal tonik doma u mě? No. Jaroslav? Od Nikol. Jo, tenhle, no, to jo. Jsme trošku udělali. Tak ty řekl, vystříkal tonik, vole, jak mám no, to nepoznat, co myslíš. To vždycky říkáš ty, že jo, takhle. No, ale řekni tu story, aspoň ze čtvrtky, ne, 10%. Tak kdo jiný vystříkal tonik u mě, vole? Já jsem ti rozuměl to Nick. Jako, jo, že... aha, Nick sebere světa. Dobrá. A oni se mě právě ptali, vole, kde máš Johnnyho? No, třeba něco takového fakt není pro něj, vole. To ne, no. Jakože ty vole šukat ve stanu, se mi fakt nechce, vole. Mm-hmm. Ale mě kámo nejhorší na tom je prostě přesně ta výsturnová. Já jsem byl jednou na otvíra, jako to bylo všechno, jsem to, ale nejhorší je, když tě přesně, když spá ve 3 a 4 a probudí tě v 6, 7, vole, ten skurvený, to sluníčko skurvený na ten stan, vole, asi spocený úplně, nevyspalej tohleto a napadej v rohlíku, vole, který tě spraví. To ani tak tam nebylo, tam spíš jakoby řvali ty ostatní lidi, no. Tak, to by bylo. Už je, byl jsem nachytán, vole. Prej, půjdeme podcast. Není téma. Podívám se, tady skript je kráva. No, má hrozně. Ale to jsou sračky, že jo, kámo. Někdy sem nechoďte, ale případně. Tak chcete vidět to, proč tady mám jako přichystaný na kvíz? Já to nechci vidět. To bude zajímavé, když tam je třech, hele. Kdo vás, nebo máš to dokoncený všechno? Ne. Promiň. Když jsme tady u toho kvízu, tak nejlepší stage byl ČT Art a Z kvíz, kámo. A poslední den tam byl James Cole s MC Game a to byla veliká sranda. To tam jako byli na stage prostě a dělali. AZ quiz, no jasně. Klasický AZ quiz, jak ho znáš z televize. Tam byl. A to bylo pro veliká. A byla, to věřím, byl tam ten týpek, zbořil nebo jak si? No jasně. Jo. No jasně, byl tam. Celou dobu, celý ty 4 dny, vole, nebo 3. Koho napadne udělat AZ quiz na Rock for People s Jamesem Colem a MCG? Ty viděl jsi s tím Mikiskou? Ne. To je jedno z nejlepších videí, co jsem v životě viděl. Těch 20 minut AZ quizů, ale mezi nimi prostě. Jak to... Já myslím, že to vyšlo třeba před 5 lety, já jsem nedávno byl na YouTube, no, týden, na zpátek 2 týdny. A říkám, ty vole, to je nějaký starý určitě, a ono to vyšlo fakt jako třeba před 2 týdnama. No, jasně no. A fakt je to prostě superový. Jak si z toho dělají prdel, jižní město, a jako, je to skvělý. Jako, když se ty klasický, normální, mainstream média, který prostě takový ty novinářský a tohleto, sejdou s tím underground médiem, jako je třeba Mikiska prostě, tak se mi to líbí hrozně to spojení, když to dokážou si to vzít jako, že si ze sebou dělají prdel, takhle. Což se povedlo. Ano. Zajisté. Tady ten kvíz, Modre. Hele, kdo vás první napadne? Jaký příjmení nebo jak lidi? Řeknu křesní jméno. Tom. Vacín. Havlín. Počkej, já vím. Holand. Já nevím, Holand. Co řekl. To je jedno. Já tady mám. Příjmení kámoš. Tom jako můj brácha mě napad, pak Tom Cruise. Přiznám se, Cruise jsem viděl vole tady, no. Takže. Segura. Ano. To ale to mám jako poslední. Mám tady Cruise, Hankse, Sizemore, který asi neznáte, to je od, to byl
přítel s tím knírkem Moniky v Přátelích. Ten starší pán trošku. Jesse Stone. Jesse Tom byl příjmení. Já vím, ale on hraje ve filmech nebo z toho, to je nějaký vždycky, je to Jesse Stone něco. Co okay. Podívej. Okay. Tak to jsem to, to jsem nechcel. To jsou takový terminálky. A pak se Guru mám, no. Hmm. Pak. Křesní jméno Joe. Ej, ale co ten Holland, vole, furt teďka brečí, vole, nebo co? Že neví, jestli chce být po Super Spider-Man, vole. Že, by si, wow. Že si to vůbec nerozmyslel a že se měl zeptat, vole, Garfielda, jaký to je, vole, a takovýhle, vole. Ale Garfield zrovna chtěl být Spider-Man, ale on by šel do třetího filmu, krát, že to ukončili kvůli tomu, že to vzali blbě ze Sony, že jo. Garfield vždycky chtěl být Spider-Man. Jakože Garfield by si na 100% zopakoval tu roli, prostě hned, tak by to šlo. Ale Hollanda teďka jsem viděl spíš, jak Zendaya má ten trailer, že jo, kde jí mrdají dva kluci. Zendaya tam je a prostě takhle tam je mezi nimi a oni něco líbat krk a takhle začnou líbat. Prostě různý věci. A to tam právě je, že Tom Holland brečí. To jsem možná něco takového viděl. To jsem viděl jedním s Hollandem, ale jinak, že by říkal, že nechce být Spider-Man, jsem věděl. To je první novinka, to. Ale věřím tomu, no. Kolik mu je, kurva? 25? Já nevím, je ale tam... proč všichni vždycky brečí, všichni něco dostanou a pak brečí, že to nechtějí, vole. Tak ono jako blbě řečeno v těch, jako vem si třeba Radcliffa, že jo, víš co, jako vem si, že jsi v 11 vtažený do něčeho, co je prostě největší sága na světě, jako oni mu fakt říkali, víš, že jsi vlastně nejslavnější člověk na světě, jak jsem říkal, jako v 11 letech a neznáš nic jiného. No. Jakože pro mě teďko, kdybys mi přesně, kdybys mi řekl, hele, chceš vyhrát v loterii, tak řeknu jo, ale myslím si, že tam bude spousta věcí, které mi budou srát potom. Ať už se budou rodiče, nebo rodiče, rodina ptát, vole, jestli jim, rodiče ne, vole, ty určitě ne, rodina ptát, jestli jim půjčím nebo něco, Vašek mi bude psát, vole, pak já to investuju do něčeho, že jo, pak to projevu. To ti píšu i bez toho, že jo. Jakože, nevím, no, to je zase ten náš ten, že já se toto asi až pocítím, nebo cítím, no, že tam vidím ty které dělou v něj pak, no. Zajímavé. Dobre? Já nevím, asi jo, jako já jsem na těma nikdy nepřemýšlel. Ale je to dost možný. Ale jako jebat jim, ale ať si nedodávají, to jako jo, to jsou píčusové, vole, jakože prostě zase, víš co, chápu to tohle pohled, ale jako, ne, že bych se dokázal cítit tohle, ale myslím si, že je prostě divný najednou, když jsi slavný v 17, ti řekne, že chci hrát Spider-Mana, kterýho miluješ, řekneš jo, najednou jsi největší sáze na světě, vole, a jsi upsaný na dalších 15 let a nevíš, co si dělal, víš co. Jako v tu dobu, no. Jako v 17, kámo, kdyby mi někdo prostě dal ten mega, tak prostě, ale taky jezdím Lamborghini vykoksovaný, víš co, mám 4 děvky na tomhle sedadlo. 100%. Ale to kdyby dělal, tak to nikoho nepřekvapí, ale on brečí, vole, že no. A chce si dávat pauzu od herectví. Víš? Já nevím, musíš mi na to hlavu, jako od začátku a potom. Tak to víš, takhle to dokážu představit, jo. A pochopit, proč se ty lidi zabíjejí. Něco děláš furt, vole, a pak ti přepne, vole, že už nechceš, vole, nebo? Protože víš, že za 2 roky můžeš začít znovu, jakoby, nikdy, ne? Co? Ne, fakt bezprve, myslím, že Andrew Tita. Myslím, že jsi prostě slavný člověk, který něco dělá dobrýho, tohleto, nebo Andrew Tita. Ale prostě, že vysekají ze 4hodinového podcastu nějaký klipy a úplně tě jako prezentují třeba jinak, neříkám mu Tita nebo to, ale kohokoliv jinýho. Vemou z jakýhokoliv videa všechno tohleto a vlastně pak si vám, že jdeš po té ulici a polovina na tebe, jak Pete Davidson, polovina na tebe řve, že jsi dobrý, polovina na tebe řve, že jsi debil. A ty vlastně, ty, ještě nejvíc nás, vole, bys chtěl, aby jsi šel po ulici a nikdo tě nevnímal. Víš, jakože ta cena občas za tu trofej, nebo jak to říct, jakože prostě je to vyrovnaný, no. Jak říká Louis C.K., nejlepší je být slavený do té doby, než jsi na billboardech, vole. Tam je ideální sweet spot toho, kdy. Máš 2 fotky za den třeba, víš co, s někým, vole. Věřím jako, že pro třeba Machine Gun Kelly, když se s někým potká a řekne, pro mě já jsem a nevím, kdo seš, tak je to pro ně příjemný. Spousta jich, vole, to ne. Pojď další jméno. Další jméno je Joe. Robin. Mám tam druhýho ještě, co by to? Diaz. To je Joey. Cole. Ok, to je rým. Dál. Joe. Musíte vědět. Joe Mama. Black Pete. Děkuju. Vidíš, takhle to stačilo. Robert. Jo. Nice. Rozumím. Ty vole, fakt, aby se ti napadne úplně někde někam. No. Tak jasně někdo, vole, co? A rozumím, kterým mu taky, nebojte. Ty vole, to je první, co ti napadne, vole. To má být. No to byly tady ti dva, vole. Okay, dobře, takže já mám Patins, ne? Jo, mě napadl jako první. To. Pak Downey Junior, to jsem myslel, že řekli. A pak Rosenberg, no. Nice. Teď pojď mi furt skáče ten blbej red face. Ukám.
Chris. Evans. Max Brown. Jo, OK, ty to mi nenapadlo. Hemsworth. Kvůli tomu filmu. Mám Evans, Pratt, Hemsworth, Rock, Chris Rock a Chris Pine, jo. A teďko, ale. Máš jenom filmový, Nemám, jako jo, no. Christopher. Protože on nic jiného nedělá, než čumí. Protože jsem si to napadlo, ale prostě. To je rozdělný, že? Christopher. Nolan. Mňau. Mě napad ještě někdo předtím. Waltz. My man. Je to taky hnusný to pivo, že? Já mi ho mě tam přijde. Je to přijde tak. Jirka si srovná chuť for people. Nemáte někoho jiného? Christopher Walker mě ještě napad. Ne. Jako vím, že to debilní hra, ale to jedno. Štěpán. Štěpán. Napad mi jeden. Kozuba. Ano, přesně, napad mi Kozuba. Já nevím proč jsem to dal. Kozuba. Jeden s náma chodil do třídy. Jsem měl velký základ, kde? Se mnou taky. Na střední, vole, jsme podle mě měli. To nevím. Ne. Já nevím, jestli ty lidi hrozně motou. Myslím, že ne. Myslím, že ne. Alky ne, jako. Asi ne, to byla základka. Ale poslední tři, nebojte. Tak povídej. Jan. Mucha. Nepomucký. Mucha. Nepomucký. On, jo. Mám kámo Železný. Ty piči. Jan Strach. Hmm. A Jan Palach. No, jste tyhle ty tři nám, jakože, nevím, nevím to. Jan Palacký, Nepomucký. Dominik. Ferry. Já mám to, co neřeknete nikdo a úplně je to jasný, úplně nejvíc jasný. Toreto. Zmrt. Přesně to bych chtěl říct. Mám ještě Dominik Nícha, ale ten házenkář. Ale to není Dominik. Já vím, to je Adam. To je Filip, podle mě. Dominik 13. Cita. Dominik Cita. Dominik Hašek, ne, vole, na Gano Kundi. Ještě do Amerikánky. A já jsem se strefil. A Jirka? Krampol. Kopíči. Nice. Mě napadl teďko král. Jo. Jinak, jsem dneska viděl. Jinak tady nemám vůbec nic. To okay. Jirka je prostě jeden, no. Ano, Jirka je prostě jeden. No dobrý, jak bych si toho, tak Joe Rogan, jak jsi říkal, že ten Chad Stahelský byl u něj, že ten režisér. No. Tak slyšel jsi to? Je to docela cool, že to? Že toho Chad Stahelskýho, protože vzpomínáme se úplně, protože vím, že to byla píčovina. Režisér John Wicka, tak to byl jeho první film, co točil. A že Joe si mu u třetího filmu stěžoval, že tam chyběly ty muscle cars, víš co, jakože... Podle mě to bylo mezi jedničkou a dvojkou. A nevím, já jsem to pochopil takhle, ale je to možný dost, protože jsem byl samozřejmě... Teď on už v druhém díle má jiný auto, že jo? Ale v druhém díle si jde pro to svoje auto. Druhý díl začíná, jak on si jde pro to auto svoje, že jo? A přesně je tam... Fuck, vole, kurva, vždycky ten týpek, jak hraje ty rusáky, vole, jak se kurva jmenuje. Já vím, jak se jmenuje. Já vím, jak se jmenuje, vole, protože on se jmenuje... No, rozhodně to žádný východňár není, no. Michael... Fuck me. No, ale tam je v druhém díle jsou ještě. Ve třetím díle nebyly. Tam byla to G. Halle Berry. To stačilo naprosto. Právě, že v druhém díle byly ty auta, ne? V druhém díle byly, právě no. Říkám, že u třetího si ho stěžoval. A proto ve čtvrtém jsou. A ve čtvrtém, kolika tam jede v autě? Kámo, tam je tam okolo toho, v té Francii, no. Jak tam jezdí, tam je hrozně moc aut. Počkej, musím najít, co jsem to chtěl. A on tam ve Francii jezdí v amerických kárách, jo? To nevím, ale já nevím, jak to tady tam běhá po ulici a střílí, vole. To jo, ale jsou tam prostě jako ty, vole, jsou to prostě auta. Jakože je tam víc aut, jak ty, vole. To je, jak kdyby si řekl, že tam, no to nemám přirovnání. Tak počkej, jestli ten podcast slyšel, tak jak to něco řekni. Já ti, ale... Já vím, já teď hraju tu hru, tak musíš taky teďka ty. Tak řekneš, že tam chce víc a jsou tam prostě auta. No tak jako, ale dává to smysl, ne? Když tam ve tím nebyly a on mu řekl, že ve čtvrtý mají být a oni ve čtvrtý tam byli. V kolika autech jel John Wick? Jel John já nevím, Wick. John Wick tam je v New Yorku, vole, že tam největší zima, je tam jenom v saku a není mu zima, kámo, ten film nemá smysl. Ale jsou tam auta. Jsou tam auta, neříkej mi, že nejsou.
To jak když jsme se ho ptali na tu... To je ta lednice. To je, když jsme se ho minule ptali na tu otázku, ty odpovídáš ve stejným stylem. Přesně tak. Já jsem se to taky chtěl říct, no, ale potom jsem se to... Počkej, mi ještě jednou řekni, to stačilo. Jakože ve čtvrtém díle není podle tebe dostatečně jako muscle cars, nebo těch... Jo. A kolika tam... Ale John Wick tam... vyloženě. V kolika on tam měl autech? To ne, já jsem přijde nepomal, ten film mě tam moc nebavil. Podle mě tam nejezdil on vůbec. Jako určitě tam jezdil minimálně jednou. Jako... Ale chápu teď, jako chápu tvůj point, co to? Já ale ten point toho je, že... Řek, ale podle mě to bylo už mezi jedničkou a dvojkou. Měli ho omladit. Co? Okay. Víš, to je celý. Ale ve trojice nebyl auta. To ve trojice byly auta jenom tím způsobem, když John Wick skočil, nebo zastřelil ho ten Winston, jo? A on spadnul dolů na ty auta dolů. Na tom parku ještě. Tam byly auta jenom. Jo, třeba, ale já si nemyslím, že ani ve čtvrce jezdil, ne? Jsou lepší, pak já musím vymyslet nějakou hádku, která bude mít nějaký základy lepší. Já tady ani nevím, jaký, ale ani, že vím, co je Škodovka Mercedes, vole. No právě proto mě fascinuje tvůj, prostě jsou tam auta, tak mám pravdu, vole. Ne, já říkám, že ve třetím díle nebyly auta a Joe mu řekl, že mu tam chybí auta, a ve čtvrtém díle jsou auta. Ale on řekl, jaký auta tam? Muscle cars. Peugeot. Muscle cars. Peugeot. To znamená ty nech auta, to. Co dělají ne, auto, ne, já gas, taky auto. Viděl jsi Extraction už? Ne, jo, viděl. Nekecám ti do tvýho, tak nekecám. Extraction, řekni mi pocity z toho. No, bylo to dobrý. Sice jedna věc mě tam to jako srala, že ho mohli už, vole, dvakrát zabít a mohl by, a byl by jako konec. Že ho tam dvakrát podle mě úplně zbytečně jako nechali žít, protože stejně, vole, to bylo jasný, že to... Když ho jebnuli po té hlavě? Jednou na té střeše. Tam nějak ležel na tom skle a nechal ho tam panem. Jo, jasně, no, pravda. Tak ho tam nechali ležet jako jen tam. A ještě jednou to mohli ukončit. Ale... On je Thor? Ne, jakože na té střeše s tím souhlasem, to by jakože... Já ty prostě na té střeše... Dvakrát tam byly situace, kde ho nechali... Takhle střecha a potom ještě jedna situace, kde by úplně předešli tomu konci. Jako toho hlavního? Jo. Myslím. Když ho tam prostě nechali jen takhle, Na konci. Klouzali dolů. Je, klouzali dolů. A taky, vole, on tam, ta klouzala dolů sama od sebe a ten, vole, ten tam jenom ležel, ještě se probudil a odešel, vole. Jako jo, ale ne, jasně chápu, ale bylo to jakože takhle, já jsem tady napsal... To bylo si... jiný. Promi, ne, já se promi, mluvám, já nemám co říct, takže jako si hledím svýho. Vždyť si házej, ne? Já si, točka, vole. Ale kam, tak řekni mi ty pocity. Jak moc jsi to udělal? No začal mě stalo 30 první péro, dní. Jak svině. Ale... Teď byl nehej, že? Taky. Chápu. Ale ten začátek byl fakt přehnaný, ty vole. Jakože ta akce tam byla veliká. Neskutečný. Hlavně v tom... Kde čím si to byl bez čeho? To bylo... Zaznamenal jsi to doma? Kvůli tomu, že to řekneš. Že jo? Gruzi? Jenom to, kvůli tomu, že to řekneš. Já vím, ale mi to Jirka taky říkal předtím, že jako si nevšiml nějakých filmů, že to bez střihu. A je to první věc, já nevím, prostě mě to nějak jako ten mozik toho. A teď to ti říkám, že ty nad tím přemýšlíš jinak. No, jasně, tak na tom jsme si už shodli. A by the way, ale já jsem se na to koukal. Bez střihu bude, promiň, vždycky mi došlo, že vlastně Extraction. To vyproštění celkem bude jenom bez střihu. Tak by to asi mělo, víš, jakože taky to bylo na začátku 12 minut. Jenom jako vlastně vzal. No já jsem se na to soustředil hlavně, protože vím, že už u toho prvního dílu, že jo, tak tam je ta dlouhá scéna bez toho střihu, takže tady jsem se na to zaměřil, tam to bylo hezky vidět, no. V té Gruzi, teda v té české Gruzi. Já, no. Nice, vole. Ústí nad Labem, to jsem pořádně, ale nepotkal, nepoznal, jako. Jo, já jsem si potom četl. Já jsem si to spadl teďko z Black Mirror, takže nevím. Aha. A lidi se točili v těch Vršovicích? Ne? Jo, já jsem to tam neviděl, kámo. Podle mě tam jeli jednou tou ulicí, co jsem si říkal, to by možná mohlo být. No možná, ale... no, ale já jsem to fakt tam neviděl. Já jsem celou dobu nad tím přemýšlel, kdy to tam uvidím. A tam tu čtvrt jako znám, protože tam je to hnusný. Kolem toho úřadu městské části Prahy 10 a neviděl jsem to tam. Já nevím, můžu říkat se pičovat na to. Mě se toho fakt stálo, jakože já jsem si to pustil dvakrát pak. Jako ne celý, ale ten začátek, těch 30 minut. Je super, jak svině. Nebo podle mě tak 25-22 minut. Ještě jak fakt se to prostě projde s těma autama. Jako vidí, když se na to koukneš po druhý, tak dokážeš zaznamenat třeba těch 5 míst, kde je to prostě to. Kde, než na něj házejí ten oheň na té
To se mi líbilo. No, ale než, tak tam vidíš krásně, jak on vlastně jde za záda nějakého člověka, takže tam může krásně střihnout, pak když to záda někoho jiného a tohle. Jo. Takže tam vím, že to bylo, to muselo být i na to, protože on nemůže mít celou dobu na sebe tu. No to ne. Takže fakt to bylo krásný a pak ještě jak šel z toho trainu a začal střílet ty helikoptéry a to jsem fakt byl udělaný. A upřímně poprvé to bylo snad, kdy jsem věřil ženský, že by přeprala chlapa. Ne, ty její fighty se mi nelíbily. V tom vlaku, když byla ve dvou, když makala, tak říkám OK, to je, jakože je to jasný. Byl taky pomalý. Ale jako celá ta choreografie, se, víš co, jakože bylo to pomalejší než John Wick prostě, celý. Ne, jeho fighty byly v pohodě, ale u ní to bylo takový pomalý. Zajímalo by mě srovnání, co se týče peněz, kolik se brzlo třeba do čtyřky a do dvojky, protože mi to přijde, že to ten Extraction není tak velký blockbuster, aby to stálo tolik peněz, jako třeba John Wick. Tak ono to bude 90%, nebo 90, nebo, ale prostě jako 40% z toho je CGI, že jo? Jako mě... Jistě, že fakt oni tam prostě najdou fakt těch pět pointů toho, kdy můžou tu kameru přeto. Když byli v tom skladišti, když přijížděl těm autem, tak tam vidíš, jak tam... Jistě, jakože jsou tam pointy toho, kdy víš, že je to třeba 5, 6, 7, možná je to třeba 20 scén, když to slepěj dohromady, jak zase tak to. Ale věřím tomu, že to bylo točený hodně prostě do nějakých jako... Ne úplně green screenech, ale hodně green screenech, nebo jak to říct. Mm. Jakože ten vlak prostě nebyl... Prostě nejeli, víš co, to nemůžeš jet v tom vlaku. To se tak jak to uděláš? To neuděláš prostě. Ježe, to bude na místě, víš co, ten vlak stát a bude se hejbat takhle a možná tam uděláš nějaký special efekty, prostě sračky a vzadu je green screen a prostě jede to. Jako helikoptery taky nesrazily, víš co. To je všechno jako... Tohle to helikoptery no. Chápu, ale Michal, proč by nemohl jít z vlak? Protože se tam stalo tolik sraček v tom vlaku, že prostě, nevím, no. Klasa, jako v tomu vlaku se stalo tolik sraček, víš, jakože mohli zničit vlak, OK, ale nejsou 0-0. Jakože jsou to Rusové, kteří jsou zvyklí točit Avengers a to je 90% CGI, víš co. To jsou prostě bratři Rusové, kteří začali díky Community epizodě Paintball. No. Ale víš, co na mě nasralo, jakože taky jsem si říkal prostě svět a John Wick, jako tam jsem stál prostě všechno, ale ty vole, co mě nasralo bylo, když oni šli letěli do toho Rakouska odněkať prostě helikoptérou. To jako prostě nechala vláda rakouská, dopíte si tam letěl helikoptérou, kdyby je narušil, vole, ten vzdušný prostor, prostor, tak by je sestrelili z mordy. Oni letěli pod ním. No, jako zase to přesně beru, že je to... To spíš, já si myslím, že už jako byli v té zemi a tam jako z Rakouska letěli prostě do té letěli vrtulníkem. Spíš jako, že je nechali odletět z té budovy. No. Prostě vem ten, víš, ten poplach, vole, co všechno uděláš, tak jako podle mě by tam minimálně byly stíhačky nebo něco, víš, a sundali by je. No jasně, ale zase si prostě jako beru to tak. Zase jsem nic nevyhrál. Vem si, kdyby si tady přepadl Pankrác, ale myslíš, že jsou na to ready ty vrátníci tam a tohle? Víš, no ne, oni tam ale nejsou tam... ready, ale udělalo by to takovej, ten, když tam stříleli raketometama po vrtulníkách, tak myslíš, že by nepřiletěla armáda? Jasně, no. Ale takhle, tohle to je přesně krásný příklad toho, kdy je to Ačkový Bčko. Ale aspoň tam byli přesně, policajti, vole. Ve Vinkovi, vole, nebyli policajti. To je pravda. Ale tohle je blbě řečeno fakt novej Jean-Claude Van Damme. Já tady mám ty tři, ale novej Jean-Claude Van Damme, víš, nebo jakože nová adaptace Schwarzeneggera. Ještě jak natočili ten trailer na ten Netflix, ty vole. Viděli jste to? Jak byli v tom výtahu spolu? Chris Hemsworth a Arnold Schwarzenegger? Ty vole, tak to teď nevím. Oni tam jedou ve výtahu a baví se o těch filmech, ale jsou tam přesně jakože vidět, že to točili jindy. Arnold měl toho, že jo? Fubar. No. Každopádně, já jsem si řekl, že jsou to... Buď jsou to všechny, nebo jedna z těch. Je to modernější Taken, buď. Okay. Nebo no. Je to nová Mission Impossible. Spíš. A nebo je to nástupce John Wicka. Jak můžeš říct modernější Mission Impossible, když Mission Impossible se pořád točí? Protože když si to vemeš, tak on si teď staví ten tým, stejně tak jako Mission Impossible v prvních třech, čtyřech dílech. A teď by se to mohlo stát tím, že tam budou se vrátit starý lidi jako Ving Rhames a takhle, víš co, a bude to jako, že on je Ethan Hawke. On je Tyler Reich, nebo jak se jmenuje? Tyler Reich. A to myslím, že bylo řečení na ten díl. To je jedno. Ale rozhodně se mi to líbilo než jednička, no. Jedničky jsem takhle nadšený, jako nebyl. Jakine, to přišlo stejný. Jakine, teda. Jako jsem to viděl teďka ve dvou dnech. Jo. Já se na to kouknu ještě na tu jedničku asi znova. Já jsem na to koukal, než jsem koukal na tu jedničku, protože jsem si tady na tu dvojku.
protože jsem si to nepamatoval, ale vůbec. Ona se potřebuješ. A teda... Že ten kluk to posere, mi bylo jasný, když jsem měl toho kluka. Ale bylo to, jakože tam se mi líbilo, jak to bylo to vykoupení docela. Že to bylo takový fakt, že bys přesně tomu věříš. Že prostě jako fakt, když jsi vychovávaný, kolik mu bylo, jo, 14, jo. 15. A seš v téhle rodině a s tímhle tím tátou, tak jako dokážu věřit tomu, že ten kluk se takhle zachová a pak to pochopí. Jakože mě nesral, víš, úplně. Že jo, prostě, mě taky ne. Nebylo to takový, jakože... Ale to jsem mě, ano, něco jsem čet, že ho jakože je dost že ho jako nesnáší hodně lidí. Jako, kvůli té roli, co? Nebylo to Ezra Miller? No, jakože prostě to. Prostě tu postavu. Jako, mně se to fakt líbilo, musím říct, že zatím podle, jako pro mě, i když je to po druhý, ale zatím je to pro mě asi nejlepší akční film tohohle století. Století? Fakt, že jo, protože byl to Fallout předtím, Mission Impossible Fallout je podle mě nejlepší akční, jakože zvládnutý prostě akční film, přebije si tam ruce, vole. Má to jakože... Jako co, třeba John Wick 4. Ne, tak bylo by řečeno, abych do toho klidně jako Megadolone taky, vole, v konverzaci, bez prdele. Na co? Bčkových Ačkách, víš co? Megadolon. Tak to jsem ani neviděl. Myslíš možná. Mega? Megadolon. Jenom The Mac. Mac. Jo. Jakože fakt? Bez prdele? To je to Bčko, ale je to Ačkový docela. Není to tak sračkový, jakože víš, co od toho čekáš, tak dostaneš a ještě trošku navíc. No. Ale teda jediný co, tak řeším z toho podcastu ještě s tím režisérem, že se na to dá, že kdybys na to koukal víc jako na komiksovou věc, tak se to možná dá ta čtyřka kousnout líp. No jasně, no určitě. Takový John Constantine, ta vojka. Že pak se to jako... Tam bylo fakt prostě až moc přehnaných věcí. No co jo. Až moc, no. Až moc aut. A ty auta možná jediný, kámo, byly uvěřitelný, vole. No. Ta akce, víš, jakože takhle bych dokázal, jakože tam nebylo nic přehnaného, že by někoho bouchnul v auto úplně nejvíc, zlomil mu páteř a on se ještě zvednul a bojoval. V těch ostatních scénách všude bylo, že prostě on spadne a teď ten člověk by se... John Wick, čtyřka. Že ta akce, vole, u těch aut se mi zdála jediná taková realistická. Jo, když vypneš to střílení a běhání mezi autama. Ok, jo. No. Dáme Black Mirror? Viděl jsi to všechno? Já jsem to všechno. Jsi viděl? No. Celkem zklamání. Pro mě to bylo zklamání. Jakože... Viděl jsi čtvrtý díl? Viděl jsem všechny, ale nevím, co je čtvrtý. No, s tím Buchelvakem. Právě. Já, co? Kámo, co vždycky říkám, že jsou tři věci, kterých se bojím. Otevřený moře, sršání a vlkodlaci. A oni měli vlkodlaka. Do Česka, vole. Mrtky, skurvený. Majček, raz, dva. Ten byl do mrazáku. Ten byl slabý, no. Beru si právě desperádo. Hodně slabý. Já, mně přišli jako celkově všechny tak slabý. Jako první byl, takový měl prostě koncept toho jejich normálně, na co jsme zvyklí, takže to bylo celkem fajn. Já jsem si právě, když jsem to viděl... Meš nám, prosím? Sádi do mrazáku a vem pivka dvě, prosím ještě. Jo. Dík. A... Jste host, lidi. Majček, raz, jo, že jsem si, první díl jsem si jako kouknul a říkal jsem, to je hezký takový pomalejší rozjezd. Pevně věřím, že prostě další díly budou skvělý. A pochopil jsi to? Co jsi pochopil? Jo, já jsem si to pauznul, normálně jsem to, pustil jsem si ještě jednou, jak tam Michael Cera říká pak. No. Pustil jsem si to dvakrát, třikrát, říkám OK. Takže to nebyla ta její realita. No, jestli. Kdo jste to mysleli? No ještě. No v mrazáku tam nic není, jo. Ještě v jedno pivko. Řekl si mu žádný mrazáku. Žádný mrazáku dvě pivka, že jo? No, ale když nejsou v mrazáku dvě pivka, tak jak tě rovnou? A dvě pivka. Budeš objevovat, vole. Ale ze mě kretén, no. Protože já jsem tě koupil taky tak. Ale já jsem to říkal dobře. Tak jsem tady ho. Pohodičky, půjde klík. Vašku, mám ti záda. Kreju ti záda. Ale jo, simulace byl nejlepší díl. Teď zase řekneš, že nejlepší. Simulace byl nejlepší díl. No. Ale líbil se mi ten druhý díl, ale to taky jako... Od který? 250. Jak tam natáčeli toho vraha. Jirko, podej mi to. Jak tam natáčeli o tom vrahovi. Poslední tři. Potom nakonec zjistili, že ještě někdo pomáhal. To bylo fajn, to bylo fajn. To bylo fajn, ale taky nevím, jestli to... Bylo to s tím, že jsem čekal, že se stane něco jiného takhle. Trošku. Já jsem si říkal, že ten týpek tam za nima chodí, že asi má něco jiného na srdci. Všecha. No. Ale Aaron Polka mi se mi hrozně líbilo. Nebo hrozně líbilo. Jakože ta pointa toho, to zpracování možná nebylo tak dobrý, jak třeba to, ale...
A Aaron Paul hrál hrozně dobře George Hartnetta. Ty jeho pohyby a takhle, když se na to fakt koukáš, prostě jako, že on tak tam stojí, takhle to drží. Skvěle to udělal. To jo, to jo. To jsem byl jako překvapený celkem. A poslední díl. Bylo, to je... Já jsem si říkal, že to připomíná Death Note. Oh. Že jo, kdyby byl v černém vole, ten týpek. No, oh, jestli jo. Tak vypadá jak ten Gru, nebo jak se jmenuje. Tyba, tak dobře to začalo, tak rychle skočil. No vole, tak kecejte teď něco, vole. Čurák. Já nemám o čem, vole. Vy tady máte témata, vole. Kamo, ale já jsem, co jsem viděl poprvé v životě. Čelisti. Ty jsi neviděl nikdy? Já jsem to v životě neviděl. Takže jsem to viděl teď, nebo se to nepamatuju. Já jsem na to. Ne, určitě, jestli. Možná jsem to viděl. Nebo i na Bombu jsem se nekoukal. A co si o to myslíš? To bylo fajn. Jakože... Ty to ne... Tak proto se nebojíš žraloků, kámo. Já jsem to viděl mládí, jako to, a bojím se žraloků od té doby. Ne, proč bych se měl mládí žraloků, ale... By jsi zbyl, víc. Viděl jsi to video? Na Makáči nebude, vole, ne? Viděl jsi to video? Na Makáči je rybý muž. Viděl jsi to video, jak jsi žral toho kluka? Rybí lidi. Viděl jsem, jak nějakýho kluka... Ne, neviděl jsem, jak potapeče, vole, a zbije to žraloka. Ne, to ne. Jak on tam loví, on tam loví nějaký ryby, přijde žralok a on ho zbije. A on... Ne, tak je video, jak normálně bude... točí ženská z pláže, týpka jak plave a normálně tam přijede k němu žralok a se žere. A pak tam přijede týpek na kánoji třeba vteřinu potom, co ho stáhne dolů, ne? To jsem právě říkal, no to bude good enough. A to jsou ty případy, vole, že je 30 stupňů a vy tady točíte podcast a my jsme úvody, že jo? Protože se bojíme žraloků, že jo? Kam já se bojím, že ale na Macháči nejsou, ne, more, jdem na Macháči. Ty vole... Já se bojím otevřenýho prostě celkoliv, vole. Jako ponorku bych na Macháč nešel. No, hele, neslyšel jsi o tý Megan, co to? Megan Thee Stallion? Ne, s Harrym, že jo. Okay. Ona měla nějaký deal ze Spotify za podcast, asi 20 milionů dolarů. Okay. A prej teďka se nějak provalilo, že ten podcast točila tím stylem, že normálně, a to měli normálně slavní lidi, a že oni tam přišli, normálně ty lidi vyspovídali nějaký ty její zaměstnanci a ona pak jenom došla a nahrála otázky a oni to spojili dohromady. A takhle byl, vole, takhle měla podcast. To si... vypadá, když dáš do vedení království někoho, kdo dělal ve filmovém průmyslu. Vole, dobrý business plan. Pohoda, ty vole. Zdravo, jako... Time management, vole. Takže ho to vždycky necháme natočit a pak sem dohodíme jenom adlipy nějaký? Můžem? To bude vždycky time management. Johnny ten mrtka. Já už tady mám jenom toho Rainmakera, takže... Mám, nemůžu říct nic novýho. Viděl jsi to, jo? Stýl. Já už mám Marmite. Tak to abych zase začal. Jaký je tvůj styl? Jaký je tvůj názor na ten film? Ne, dej nám vědět, jaký je tvoje nejoblíbenější Desperado, v jakým rozpoložení se ho rád dáváš. Jak takhle, jak se mají tvoje kočky? Nice, to je dobrý nápad. Kolik máš koček, jak se jmenujou? Mám dvě kočky a mají se dobře. A jak je krmíš, kámo? Jak je krmíš, kámo? Protože to je úplně luxusní, jak on dokáže krmit kočky. Tečko je dokáže nakrmit. Řekni to. Aplikaci. Ty vole, nevím, co si po tím mám, jakoby to. No řekni nám, kolik, jak se mají tvoje, jak, kolik máš koček? Jak se mám dvě kočky. Ano, tak počkej, postupně, abyste to. Kolik mám dvě kočky, mám dva kocoury. Jak se jmenujou? Chico a Simon. Chybí tady. Vlastně jenom. A mají se dobře, ty vole. Mají se dobře, mají kosku tu a skleněno? Jak je krmíš? Ta kostka je pro ně? Už jo. Ta skleněná kostka je pro ně? Už jo. Ta kostka byla původně na flex. Možná ale... začni úplně od, jak ta kostka se k tebe dostala. Možná bude ta, to je ta story, která bude důležitá. To je úplně debilní story. Story, vole. Není. Story, vole. Byli jsme jedno takhle. Začínalo u kamarádů. Podobně jako tenhle ten den. Začala ano. Podobně jako tenhle ten den. Nebudeme říkat kde úplně, ale byli jsme u kamarádů a tam bylo co? Viděli jsme tam co? Viděli jsme tam spoustu šťastných lidí. To jsme viděli, úsměvy a zuby od ucha až k uchu. Mm-hmm. Ale byla tam jedna věc, která se odrážela víc než všechny ostatní. No byly tam dvě dokonce. Já jsem byl jednou člověka jakoby viděl, že tam má nějaký věci navíc. Tak jsem se zeptal, jestli by mi tu věc navíc nedal. A co to zavěřila? Skleněná kostka. Skleněná? Nebo zrcadlová? Zrcadlová. Jako z každé strany zrcadlo, nebo dole bylo, nebylo? Takže, ne, dole není. Dole není. Takže pět zrcadlo. A jak je to třeba tak velký, jako? 30x30. Takže jako moje péro.
Přesně tak. No, musíš v centimetrech, ne v milimetrech. Jenom je oválný. Proto jsem to vzal, že jo? Aha, sorry. Tak. Protože... To není 30x30, kámo. To nemůže, to není 30. To je víc. To je víc. Ne? To bude tak 60, podle mě, klidně. No, přes půl metru, možná půl metru. Chtěl jsem říct 45. Aspoň můžeš, no, že jako jsem dělal. Tyho. Půl metru si myslím, že jakože takhle. A teď je to na člověk, sásku, teď bych člověk, chtěl, ale teď... Člověk, když to veme, tak to má pod bradu. Ne, je to takhle, max. Je to takhle velký. Takže není to něco. Kolik jste zlatil? Kolik je takhle? Já okay. Si myslím, že by to něco, já bych sadil mezi 45 a 50 cm. Já si myslím, že tohle je na metr, klidně. Teda na půl metru. Tohle to. Jo, ok, pade, pade na pade. Takže 55. Jdeme? Takže takže tohle to kosku se tam viděl. A ty jsi jako viděl a proč jsi ji chtěl? Jako? Protože jsem viděl doma díru mezi nábytkem a že by se tam přesně hodila. Hodila by se ti tam takováhle skleněná kostka. Takováhle zrcadlová kostka by se mi tam hodila, tak jsem si ji vzal. A ještě jsme ji nemohli narvat do tága, že jo? Do kufru jsme ji nemohli. Já už jsem tam nebyl tyhle ty tyhle části. Ty jsi vlastně odjel. Já jsem odjel třeba 2 hodiny předtím, než ty jsi šel koupit druhou. No a ona to byla velká kostka, že jo? A byla těžká hlavně. Takže jsme ji dali do kufru, tam se nevešla. A to byl taxík, možná jsme... nebylo to auto, bylo to taxík. Bylo, bylo to auto, taxík, ale bylo to taxík, nebylo to auto, ale... který je vaše, má to zaparkovaný, máte na to spoustu času. Byl to taxík, který stál uprostřed nějaký, vole, žižkovský. Hele, ale chceš, aby to řekl on? Já chci, aby to řekl pravdivě, vole. No možná jsme, vole, pánovi. Možná. Ale nic neříkal, takže asi ne. No řekni, jak jsi dostal do auto, to je tak. On zapnul ten taxametr a čekal, než se tam nadspěte. Asi. Já jsem slyšel, že jsi tam nejdřív šel na ty sedačky. A to ti moc nešlo. Tam se to nevešlo. Tak jsme, nebo původně jsme to chtěli dát do kufru. Úplně původně. Úplně původně. Tam logicky, se, že jo. Náklad, dáš ho do kufru. Přesně tak. Tam to dáme, nejde to. Takže to dáme jakoby na zadní. Tam to taky trochu bolelo. Jak to bylo těžké, nešlo to tam dát. Ale co, dali jsme to tam, odvezli, hotovo, teďka to stojí u mě, hotovo. Žádná jakoby srandovní story z toho není. No protože jiný neumíš vyprávět srandovní, vole. Tak řekni ty, když jsi u toho nebyl, vole. Zkus, zkus. Mám to říct? Řekni tam. Tak jo, ty stopni, tam je 15 minut. Byl jsem u kamarádů, a už jsem byl trošku jako, znáte mě, posilněný a tohleto, a vidím, že tam prostě mají kostku, která byla celá, jakože zrcadla měla na každé straně, a říkám si, ty vole, to by se mi jako hodilo doma, ale píčovina, že jo, tohle. A říkám, jako tak narodil jsem jenom, jakože to prostě je pěkný a tohle. A v průběhu těch 2 hodin, když jsem šel pro další flašku a půl, vole, a tak jsem jim to narodil třeba 6x, že je to super. A oni mi řekli, jako jestli to nechci, že jim to tady překáží. Tak říkám... A ne, jako... ty říkáš to ty, nebo říkáš to? Říkám to, jako kdyby to říkal on. A jelikož já už jsem byl jako docela... Chci říct, ožralý nebo to, ale prostě už jsem byl v takový ty náladí, kde vám jedno, jestli jedete v tramvaji prostě a hrajou vám sluchátka na hlas, nebo jestli si trošku tančíte do rytmu. Tak je to, jak máš píči malinko. Jak napíšeš svůj ex, nebo tak, víš to. Takovýhle point. Tak jsem prostě řekl, že to vemu. Ale jelikož jsem neměl cash, že jo, tak jsem doufal, že mi prostě vemu tágem. Je to tak. Tak oni jako řekli, že to, že se to může vzít, ale ten týpek, když jsme ho zavolili tím tágem, říká se tam, že ho s tou tou, že jo. Když si dokážete představit, vole, jste Bolt, taxikář, nebo jsme jeli Uber, něco takového. Přijedete, vole, máte zakázku za 125 korun a přijde tam týpek, který má ty, vole, skoro metrový, vole, ten stoleček zrcadlový a snaží se to narvat nejdřív do kufru, ne? Mu řeknete, že to nejde. Ještě neumíte úplně česky, vole, takže mu to řeknete jako ne. A on se snaží, vole, narvat to na zadní sedačky, které jsou kožený a ty rohy těch, toho, co tam jako nesu, to ty kostky, vole, jsou hranatý, že jo? Takže chceš říct ostrý. Ostrý, takže jsou prostě napíchlý. Jsi tam byl, co, vole? Takže jsou na... takže to můžeš roztrhnout, takže si vím, že jsi v tomhle tom, jako, no. Já jsem to měl píti, že jo? Prostě jebat. Takže jsem to zkusil tam mi to nešlo, pak jsme to dali do kufru. Tam mu to nějak, vole, zalaminátoval, vole, izole pomůže, protože to vždycky pomůže. A jeli jsme pryč. A... Takže to jelo v kufru, no? Jelo to v kufru, no. Aha. A co, vole? Tak jsem to taky neřekl vtipně, no co? Ale by to bylo poprvé, jak je to lepší, protože já to budu mít keci ještě. Takže chceš říct, že všechno je lepší, když do toho ty máš keci? Ne, všechno je lepší pro mě, když do toho. Hlavně, že jste si poradili. Nebo jsi poradil teda. Vašku.
A ukážu fotky. No vidíš, to mi pošli, a bude to pošli to na McAdrop. Mm. Chce mi něco zkázat Pavlovi, nebo já nevím. Nevím, ale... Už máme jenom ten film. Ať mi fetuje. Pavel? No, třeba. Jirka ti zkazuje Pavel. A to zní osobně. Jakýho máme to? Jaký máme toho herce? Netuším. Matt Damon? Na to jsme se ne... Ale myslím si, že je tam velká šance, aby jsme se dostali k Iron Manovi dvojce. A myslím si, že bychom toho mohli jako využít. Co říkáš, Jirko? Jako takhle, vzhledem tomu, že to natýzoval zase tím stylem, že je to sračka, tak jsem si jako připravoval, že se tě musím zeptat, proč... Já je znám tu kostku, neboj se. Jdeme do filmu, jo? Ok, super. Že proč jako, jestli vybíráš sračky schválně, jako že se jako, abys nás nasral, anebo se ti ten film jako líbí. Já jsem řekl, že to byla sračka, že jo? Ale já si myslím, že jsem řekl, že je to pomalý. Že to ničem, nic se tam nestane a nevím co všechno. A není to v soudní síni, ještě to jsem řekl. Ještě nehodnotím. No já jsem rád, že to řekl, protože já jsem si řekl, ty vole, já jsem vybral fakt, ty vole, já se nenávidím, ty vole. Když jsem jako byl jsi koukal... na sebe nasraný. Jo. Nevybíráš schválně filmy, aby jsme byli nasraný. Ne, to jsem, já jsem viděl, já jsem viděl, chápeš. Pravidla, aby se nám ty filmy byly jako líbily, ale já jsem viděl na CSFD, že to je v červených číslech, říkám, fajn, dobrý, tak to bude aspoň, vole, nebude to špatně aspoň natočený. A viděl jsem tam, že Dannyho Devita, tak jsem si řekl, kurva, tak to chci vidět. To bychom měli dát, no, pravda. Takže takhle já jsem to vybíral, jsem nevybíral jako podle toho, co by se tam mělo dít nebo tak, že jo. Ale jako na obranu Jirky, já vím, že když jsem jako byl ČSFD hodně aktivní před těmi 5-6 lety a koukal jsem na každý dobrý film, tak tenhle ten byl jako jedna z prvních nabídek. Ono je to a třeba... mě se to líbilo? Mě taky. A překvapilo mě tak moc. Já jsem byl rád, že to řekl. Rozhodne předtím, jestli se ti to bude líbit, nebo ne. Ne, protože tohle to jako fakt jsem si... Já jsem to viděl už jednou, že jo. Už jsem to jednou viděl právě proto toto a měl jsem na to myšlenky, jakože přesně mě to nebavilo. Já vůbec nechal proč. Bylo to dobrý, bylo to super. No. A Danny DeVito, kámo, hraje Frank Reynoldse, prostě. Hraje prostě Frank Reynoldse. Jak tam žedeš tu Čínu, začíná... To je... It's Always Sunny in Philadelphia. Tak to prostě jako... Jo, jako jo, nějaký prvky tam to... Úplně všechny, vole. On tam jde do nemocnice a bravo, jo, Mr. Moore. Jestli ti líbilo, jak hraje Danny DeVito, ten malej, tak to je ještě lepší než Pico. Ještě 40krát lepší je v It's Always Sunny in Philadelphia. To je fakt pořádný čurák, vole. To je úplně, a teďka ta 16. série je úplně... No. Já bych se na to měl zase, kvůli, já se skočil už sedmý. To je nejdýl jedoucí seriál sitcom, nebo sitcom. Situační komedie, on to není sitcom, protože tam není laugh track, že jo? Tak nevím, jak se to jmenuje normálně. Situační komediální seriál, prostě nejdýl jedoucí na tom. Historii. 16 serií. Ale zaslouženě jako, to není jako, že by prostě... Ne, to je fakt, jako já jsem přemýšlel nad tím přesně, že bych dal Danny DeVito, bych se s vámi domluvil, že se musíte kouknout třeba na první 3 nebo 4 díly It's Always Sunny. Protože to je prostě, kolik to je, hodina a půl, víš co? A věřím tomu, že by tě to kurva bavilo. Jako na první díl nikdy nezapomenu, jako jo, tam je hnedka s tím Černochem, to je skvělý. To je úplně fakt jako... Mírně rasistický, ale... Takže jako kdyby vám nevadilo, tak já bych klidně, pak kdyby jsme šli do Nedevita, tak bych dal tohle. Ale to je to přijde, to. Každopádně ten film taky krásně ukazuje, jak škola tě fakt naučí u papičů. Tak nějak. Že prostě fakt jako oka umíš... Mě to nenapadlo, a... ale když se nad tím tak zamyslím, tak... Tak asi jo, že mě, když jakoby vystudoval práva a první co bylo, že začal pracovat v baru. No jasně, no. Jako mám si... Kdy naučila nás v škole, jak oslovit někoho? Jako v nějakém stylu, jak si najít klienta třeba, víš co? V jakýmkoliv oboru, že jo, to je jedno, prostě dělali jsme cestovní ruchu, takže stejně bys musel, nikdy prostě neřekla, musíte e-mailovat 20 lidem a 15 vás pošle do pí. Víš, jakože nikdy neřekla, musíte jít do nemocnit, jakože chápu, že v té době to fungovalo takhle, to úplně nejde, ale jakože ta škola tě fakt naučí úplně hovno. A přestal jsem věřit, že i právníkům prostě, jako, že právník to potřebuje. Já chápu, že potřebuje ten diplom. Já myslím, že bych to asi neporovnával film, vole, z 90, jak to funguje teď. Já furt jako věřím tomu, že v praxi se prostě to naučí daleko víc. Kdyby jsi teďko šel, kdyby se bralo 4 nebo 5, a nevím, jak dlouho, vole, studiou právníci. Ale kdybys mohl 6 let být, vole,
jako asistent, nebo jak to říct, nějakýho právníka, který prostě jako funguje normálně v životě, tak se naučíš 100% víc, než na první škole. A koukni se potom, vole, na Better Call Saul, vole, tam ty koncipienti, vole, mu chodili, vole, na nákupy, no, tak se z toho moc naučíš, vole. No jasně, no, tak to zase prostě tě stojí tohle, těch pět dní tě stojí ty dvě hodiny toho učení, nebo toho zaslouženého, víš co. Nezapínej mikrovlnku, vole. No, vole. A to by tě mohlo zajímat tohle zrovna, vole. Nic. Ale John Voight, kámo, ten hlavní záporák, ten právník starší. Hmm. Jak je proti mě, tak je táta Angeliny Jolie, jo. No. Fakt? Jo. A víte, kdo je synovec toho režiséra, Francis Ford Coppola, který režíroval Kmotra nebo Apokalypsa Now, nebo Drákulu třeba? Kde je synovec, jo? Nicolas Cage. A v Lovci pokladů je, kámo, John Voight, táta Nicolas Cage. Takže jsou vlastně s Angelinou Jolie sourozenci. Hmm. Máš zajímavý úvod. Bych to tak asi jako řekl. A přesně takhle bych chtěl ty probrat jenom ty klipy, protože vem si, že teďko tohle je ten klip. A my tam potřebujeme vybrat ty těch 15 vteřin z tohohle, jenom přesně když Jirka řekne, cože. A ty, kdy tam uděláš na mě, jak budeš koukat a přiblížíš to, víš, takže takhle chci trošku prostřídávat víc ty klipy, ale to probereme páku. No. Každopádně u toho soudce, jak tam byli úplně poprvé, vole, tak si, co kašlo, jak svině? Jo, tak si 100% šli dát lajnu. 100%. Jeden šel na záchod, vrátil se, udělal a šel druhý na záchod, now it's my turn. Jako myslíš, jako že... Jo, tak jo. Tak tam nebylo jiný vysvětlení, jako já vím, že to vidím víc, než je možná, tak tam ale 100%. Tam šlo o to, jak mu nabízeli ty prachy, že jo? Že mu to nejdřív udělal jako na tajňáka a on mu to pak schválil a jo, natkoval to. To byl asi hlavní point. No to jo, ale prostě mi šlo o to, že šli na ten záchod toto. Možná to spojili s něčím, ale ten hlavní point byl o těch penězích. Kámo, tady kolik to bylo? 80, ne? 80, 70 to byly všichni na kokainu. Všichni. Každopádně ten Mickey Rourke vypadal, kámo, jako 19 různých osob, vole, za ten svůj život. Viděli jste ho někdy? Asi ne. No tady 10 fotek. Zepříš to? Takhle vypadal jako... Píči. Víš? No. Takhle vypadal jako první, jo. Tady ještě taky takový jako krasavec. Taky Matthew Perry. Pak začal vypadat takhle. Jo, to už je trošku tak... už vidíš ten botox. Tak už vidíš, aspoň, kdo to je, vole. Už vidíš ty zuby trošku, už vidíš všechno, že se tam dodělává, vole. On byl ve skvělém filmu s Denirem. Pak vypadá takhle. Okay. Jo, to je třeba 3 roky, nebo ne 3 roky, ale tady to je třeba roky rozdíl. Jako fakt i potom? Jo. Wrestler byl ještě potom. Jo, a tady už je zbotuxovaný jak kráva. Když to vidíš ty tváře, vole. No to jo. Jo. A Wrestler je úžasný film, ale jo. Jako to Aronofsky je možná nejlepší. Expendables. Si myslím, že se ani neuvědom, že tam je. No jo, ty vole. Já ani nevím, že jsem to viděl. Expendables, vole? Proč bych to viděl? Já ty vole. Pak začal vypadat jak Eric Roberts. Ne, ne! Kdyby měl vousy, víš, jak kdo vypadá? Kurva, jak se jmenuje? Takhle podle mě bude vypadat Robert Pattinson, až bude starý. Jack Sparrow, jak se jmenuje? Johnny Depp? Johnny Depp, možná s vousama. Ale vypadá jako Eric Roberts, kámo. Ještě vousy, vole. A Johnny Depp, kámo. No, tak to je ta sama osoba furt, jo? A jsme teprve u 7, ještě mám 3. Pak začal vypadat takhle. Dobrý, teď začal vypadat trochu teple. Ten Travolta, víš co? Travolta style, vole. Alkoholik, už velký nos, vole, všechno. Pak tak. Ty vole, tak to je hodně špatný Indian, ty vole. To je prostě jako Apache. Apache. A ty nastřelený vlastně jsou... A desátá, vole, je takhle, jo? Tak takhle vypadá jako ten... To vypadá jak... Matthew Perry, vole. Ne, víš, jak vypadá? Kurva, Depardieu. Trochu jo, ty vole potkat jeho... Jak se jmenuje ten první, tak přesně jmenuje, Jean Depardieu.
potkat jeho a Nikolsna v noci, tak se bojím, že zrovna si oživili, ty vole. Takže to jsem toho, no. Ty vole, tak je to aspoň hezký proměny teda. Jak on to uměl, no. Ale jakože fakt, jak hraje s tím, kde to je, to by se ti líbilo, to by se ti hodně líbilo, ten film. Jakého máme herce? A bylo to Renita, a jestli můžu dát to, jestli můžu dát i Always Sunny, jestli ne, tak ne. Jakože, že bychom dali jako pár dílů toho seriálu, jo? No a třeba tři se můžeme dohodnout, tady po 20 minutách, že jo? Klidně jenom tři prostě, já vím, že vás to chytne. Angel Heart. De Niro tam hraje... Jo, to je on ten hlavní? Do píči, to jsem viděl nedávno, to jsem viděl tenhle ten rok, podle mě, nebo na konci minulého. To se mi fakt líbilo, nevím, kolik jsem mu dal, myslím, že tak... No ten film je skvělej. Je. A jako De Niro tam vůbec tak, jako to je jediná role, kde hraje někoho takovýho, podle mě. Jo. No Robert De Niro tam hraje hrozný oslizou na ty vole. Ono teda potom pochopíš proč. Jak Al Pacino. No. Al Pacino! A o tom si taky může popovídat, vidíš ty vole. Teďka jsem říkal, že já začnu kámo hledat ženu a dítě třeba ve 45. No ne, tak to bys právě měl později. Možná ještě později, ale uvidíme, jak budu, jako budu úspěšný. Chtěl říct slavný. Slavný jsem chtěl říct, no. Ale úspěšný mi přijde jako víc relevantní. No to jo. Protože taky může být v insolvenci. Třeba jako nějaký pták. No já neříkám, jako nikdo. Třeba jako nějaký pták. Já mám malka rád, tak to. Já jsem to nezačal. Když se tam choval jako čůrák na tom soudu. Já nevím, ale jakože já vždycky, já lidi soudím podle toho, nebo ne lidi soudím, lidi beru tak, jak se chovají ke mně, Marek se ke mně vždycky chová. Jo, jako je fakt, že spousta těch influencerů na těch sockách prostě vypadá jako kokoti a pak když je potkáš, tak prostě se chovají úplně jako v pohodě. Já nevím, jsem to říkal tobě nebo někomu, ale třeba na Tadáši Kubinku, víš co, prostě mám úplně, já mám píček, mě to úplně jedno, ale když přesně děláš pro vydáš dobře, děláš pro Clash nebo pro něco, tak tady si krásně viděl, jak jsme ho vzali. Byl jiný úplně nebo jak byl normální. Nechci říct normální. Nepomocu, že jsme s ním my jsme s ním to, ale byl jako, já nevím, co je normální, se nemůžu říct normální, ale jakože prostě takhle normálně se bavil. Nebyl to jako takhle a nebylo to takhle. A pak jsme zapli kameru a on, tak vy moje parna, víš, jako, a vidí, že tam je určitá, jak to fakt jako funguje v tom, že je to show business. Ale vystupují jako kokoti. I ta show godiny se mi zdála, že no, prostě, víš, jako. Ne, oba dva vystupují jako kokoti. No to jo, ale prostě jako pak přesně se s ním potkáš, může tohle je v klidu. No, ale jako, nevím. Kápu, ale... To pak můžeš říct jenom protože tebe ten člověk nezabil, tak je v pohodě. Jasně, no. Jako rozumím tomu, že prostě jako kdybych tohleto přirovnal k Hitlerovi, se ke mně chová dobře, víš, tak no. Rozumím. Ale jakože beru to takhle a nemám úplně jdu uvěle hejtit, vole, protože... Okay, taky jaký kurva lehký být v insolvenci, vole, tak. Podle mě jde u nás 60% státu v nějakém dluhu. Dobrou, že jsme prostě 25-letý můj klukový, který vydělal hrozně moc, vole. Já myslím, že tam jde o to, že kdyby aspoň dělal jakoby nic, víš, že ale jezdí na ty dovolený a tvrdí, že má za každý 90 tisíc za všechny tři generace. No, to je neúspěšný. Jako nevím, ani jeden, nebo minimálně mě nikdo neříká čísla, ale všichni víme, že zrovna u Datla je to píčovina. Ale nevím, jako mě nikdy nikdo neřekl žádný číslo. Nějaké. Mě ne. Takže, a mě taky ne. Ale... Nebude to se tomu, pak si řekneme. Ale podle mě je to píčovina. Jemno. Takže koho dáme na film? Matt Damon nebo? Daniel no Matt Damon jsme měli teď, ne? John Voight? Jsme měli. Tak John Voight nebo já nevím, jako... Klidně dejte toho, Daniel. Jo, můžeme dát teda toto, It's Always? Pro mě za mě. A je to asi někde, nebo to zase budu muset stát. Já ti to pošlu klidně, já ti to klidně kámo to, klidně ti to teďko stáhnu, teda stáhnu, zaplatím a nahraju ti obrazovku a... To fakt nebaví. Ty mi pošleš 250 a to ještě prohodím jednou, aby to bylo fér. Já se teda musím podívat, co dám, já protože... Já vůbec neznám firmy s ním. Jediný, co mě napadá, tak je něco, co nasere Jirku. Švancenberka. Vzhledem k mému proslovu, co jsem teď říkal, že nechtěl, aby nás ty filmy nasírovaly, tak se mi to nasere. Vy tam dvojčata. To by bylo nasrané. To nasere i mě. Ale já vím, co dám. Já vím, co dám, ale... A kdo vybírá? Vašku, pojď vybírat! Ale nevím, jak moc by bylo nasrané Dominik. Co? Kdybych vybral tady to. Ty vole, kámo, jestli tam dáš kurva tu Pocahontas nebo co mu tam dá animovanýho teďko, ty vole, tak tě zmátím já, vole. Václavé!
Pojď se dám, Majku. Ty 69 podcastů říkáš, že chceš tady bejt, vole, a pak nic. Kde je, vole? Já nevím. Pojď nám vybrat film! No tam není problém. Vybereš nám film, vole. A jaký film? Tak řekni ty, jaký film nějaký, co se ti líbí. Klidně si tam můžeš napsat taky. Jaký film se ti líbí, nebo něco. Klidně tam můžeš napsat, jako já jsem pro... Napsat, asi, chci toho vybrat, tak by jak, jakože... My tady vybereš, jenom z papírek, ale řekni nějaký film, který se tobě líbí. A, no, za papírek, ne? Mm-hmm. Osmá míla. Osmá míla je tematické. A ty jako fandíš Machine Gun Kellymu a zároveň to? Protože jsou žabou myší vlaky, že? A co mám teďka udělat? Jenom jeden papír. To vybíráváme. Ty má, doufám, že nevybereš můj, já jsem si teď rozmyslel, že ho nechci. To jsi mohl říct až potom. Uka. Co tam je? Ty máš taky, no? To není moje. It's always. Yes, tak to jsem moc rád. A co se děje teďka? Vybral jsem. Kámo, teď budeš pilovat. Budeš mít 16 serií, čeho sledovat. Neprodaň. Bez prdele. Kámo. Tak to jsem rád. A co jsi vybral? Dvojčata. Ty vole, proč? Protože... No, dobře. Těchala se. A plus 8 míle od Vaška, vole. Dáme co, vejsany. Krása, tak jsem rád. A kolik ale dáme dílů teda? Tři? Hele, já jsem říkal 3, protože já tě to, ale myslím si, že by bylo jako lepší, takhle, ono je tam 6 dílů v té sérii, což znamená 2 hodiny. Což by jako se dalo to, ale... Chceš jako říct, že 3 díly jsou hodina ne, a půl já vím, a 6 dílů jsou 2 hodiny? Já vím, že ti... To řekl. Hodina 20, hodina 40, hodina... Jo, chci říct, že 6 dílů jsou 2 hodiny a 3 díly jsou hodina 20. Je to tak? Ne, nejsou. Hodina. Nechci to říct. Nechci to říct. Johnny, teď to smaž. Ne, pusti kolik chceš, protože já věřím tomu, že po... Takhle, když si pustíš 2, tak ti to 100% bude bavit. Když ti pustíš jeden, tak ti to bude bavit určitě. Začněme si s tím. Pro mě je to number one seriál. To, vím, že ti to teďko hypuju a tohle. Ale a vůbec nevíš, co od toho čekat. Jaký? No. První série? Nebo chceš jiný? No, ne, já nevím. Ne, první série? Myslím, že vybereme nějaký tři. Tak. První série? Je to 16, 18 let starý? No, to je dobrý. Fajne. Fajne. Konec? Řekneš nám něco? Osmá míle. Těžký konec, osmá míle. Mír s tebou, Rebite. Čus, pičus. Mají nějaký seriál? Počkej, ještě jednou to mě. Mají nějaký seriál? Čus, pičus.